Ani ty do prdele, hoši. Náš Ferdit nemá být dvojí jídle. Schudíme ani zdraví vás Fety Pilou, ty vole, přeju vám krásný víkend, včera jsem čekoval hokej, byl jsem docela high play, respekt Češi 5-2, ty vole, jsem zvědavej na dneska. Takže doufám, že fandíte a dlouho jsme se nepodívali na náš oficiální Reddit Fety Pilou, vole, takže tam choďte, už je nás tam 3800, po tomhle videu by nás tam mělo být aspoň 4000, pokud nejste bakvaláni úplní. Příjemně se usaďte, dejte si chleba vajíčku, vole, pivko, pokud vám bylo 18, hoďte se do pohodky a pokud se nehodíte do pohodky, doufám, že vás tohle video hodí do pohodky. Vy skanálové, hochu. Ten Asterix mi někoho připomíná, hoši. A ten Obelix... ten biskyt je nejvíc, hoši. Tak to je hodně našláplý. Jako náramek Jirka Král na ruce cením. A tady Jirka Král, myslím, že to je Jirka Král, hoši, podle toho výrazu taky cením. Tohle je dobrý nátěr, víc takovýchhle válů. Jak to má tu kovliu. Tohle je skvělý, kámo, to je zralý doma na wallpaper, jako. To je fakt top, to je fakt top, kámo. Vy jste parchanti, ty vole, je to možný s váma. Kudy mám jít? Rovnou za nosem, mrtka spíčená. Hele, vole, nechte Voldemorta, ochu. Ten je v piči už, serte na Voldemorta, vole. Ale jako, jo, tak jako má nos, hoším, si se brá, má takový nosáneček trošičku. Jako, když má rýmu, jak mu to asi teče přímo z rypáčku, no, jako. Oh, chleba je vajíčko, jestli není jako správný moravák bez odmaštění, no to je prasák. No, jako, je to v pořádku, co ti budu... A co ti budu povídat, bráško, samozřejmě jsem rád, že jste... Hele, všichni známe chleba je vajíčko, ale furt se o tom mluvili, no tak jsem vám to natočil, ne? Oh, tak tohle jsou vansky, kámo, tohle jsou jediný vansky, který bych si asi koupil. Ty vole. Tak ty jsou skvělý, ty si normálně seženu asi. To jsou fakt jediný vansky, který bych si koupil. Mně se moc vans takhle nelíběj, ale tohle je velmi v pořádku a mrknu se po nich, hoši. Mléko plus chleba vajíčku, když chceš dostat sračku. Hele, ono jako, hele, já vám to vysvětlím, hoši, nebuďte píry své, já vám to vysvětlím. To není, že jako dáš ten chleba ve vajíčku do huby a zmícháš to s tím mlíkem. Já vám řeknu návod. Kousneš si do chleba ve vajíčku, máš ho takhle v hubě všude. Jako koušeš tu cibulku tam klidně v okurečku. Někdo si tam dá i šunku, to je taky v pořádku. A ty to mlíko jenom proliješ a hned ho jako polkneš. Ty to nemixuješ s tím chlebem. Ono se zmixuje v žaludku, to je jasný, ale musíš jako se napít jenom tak. A ty piču. A pak normálně pokračovat v kousání toho chlebu. Je fakt strašně dobrý. Já vždycky jsem říkal granko a musím říct, že poprvé, když jsem si to teďka udělal po dlouhý době chlebové vajíčku, tak první, na co jsem měl chuť, nebylo granko jako kakajíčko, ale měl jsem chuť fakt na studený mlíko k tomu. Takže doporučuji a měním trošičku situaci, dejte si k tomu mlíko, studený mlíko, je to fakt jako jiný level, hoši. Chleba vajíčku to sice není, ale chutilo to dvakrát tolik. Co to je? To je zastřený vajíčko v chlebíčku s okurečkou, tady nějaká slaninka. A nechápu, co je tady vylitýho, nebo co to je za valbu, jestli nějaký design talířový, ale... Aží, hole, jídlo mi neposílejte. To je docela, to je parkant, co je to toho parkanta. Tohle si udělal sobě a tohle udělal tomu, kdo tam s ním byl, víš co? Takový můj styl, vole. Že si udělám jich 40 a nabídnu jeden. Ne, kecám, já jsem docela štědrej. Hej, tohle týpka jsem viděl. Toho týpka jsem viděl, kámo, to je docela napráskanej, jako. Teď jako přemýšlím, jestli to má nějak geneticky, nebo má v sobě namrskáno 7 kilo nějakých, vole, nabušovačů, který ho takhle přifouknou, ty vole. Jakože borec, vole, je docela hromád, no. Víš, to je docela buty, kámo, normálně musí mít na míru všechno. No, já taky vlastně, takže co, jako. No, ale to je docela nahromaděnej, no. Ten dává asi hodně chleba ve vajíčku, nebo vůbec, ty vole, těžko říct, Joši, nevíte o něm, jestli to není nějaký prasák, ty vole, jako že jestli je fakt takhle vyborcený jako přírodně, za není možný, ne, ty vole. Ale, tohle ne, tohle bych tam nedával, samozřejmě to zlepšuje design pro někoho, počkej, on tu okurku má na třeba, kosti to. Oči, vole, normálně jsem ho přizdíl. Buď to řezal stejným nožem, nebo má normálně udělaný hořčicovou okurkovej toast, sleduj to. Já si prdel. Sleduj to. Když se pojádáte, tak to je šéf, a ochu tady taky, sleduj vlastně tak to respekt, tak to zajímá. To je dobrý, no, on má natřenou okurku hořčicovou, to je jiný šéf, ochu. Takhle jsem si dělal piškoty třeba s Nutellou nebo s Monte. O, dobrý den, tady to někdo přivostřil.
slanina, cibule, okurek, hořčice, šnitlík, jakože, vole, tam máš tu pažitečku, jo, si tohle video nemělo být o vašich chlebech ve vajíčku, ty vole. Tak to je tak skvěle udělaný. A tak skvěle vyfocený. Se tam máš kečup, ale to nevadí, máš radši třeba kečup, to je naprosto v pořádku. Ovšem ta hořčice dobře ladí s tou... Kurva, tohle video nemělo být o chlebu ve vajíčku. Ty vole, přestaňte vrtat, aspoň když točím video, jako. Máš to krásně udělaný, bratříčku. Ty vole, tak to je vál, hoši. Tohle je moc vál. A ten to před chvilou podle mě zavalil, tady to. Tohle mě zavalil. Nevypadá to nejlíp, chutná to dobře. Rajčata ve vajíčku, slanina, vymačkaný pomeranč. Jak to nevypadá dobře? To vypadá kurva dobře. Jo, ty vole, neříkej, tohle jsou přesně ono smartky, trochu, to je nejvíc peněženečka. Měl jsem v tom kartu na oběd a jeden klíč od vchodu a jeden klíč od baráku a to bylo úplně všechno, možná od skřínky do školy ještě, hodně klasika. To je jinačí vál pavouku, cože, ochu. Fuj. Fuj, kámo, a to jsou Johany, ne, nebo něco takového. Kámo, doufám, že to nejsou nějaký zárodky, vole, nějakých zasraných tarantů. Kámo, tak to nevypadá úplně jako dobře. Ty vole. Chtěl jsem říct, zničte to, než to naklade vajíčka, ale myslím si, že tady v tomto případě je trošku pozdě. Ten moment, když si neuvědomí, že ona nesedí na křesle. Hele... Já respektuju svou obézní sestru. Co to kurva je? Fety se zamiloval do Ftefana a tam doleváš na oslé víno za hudebního doprovodu biskytu. Když tak tento obraz naleznete, že se to známe galerii, můj počítač. To je dobrý, vole. Kurva, nemáš to ve větším rozlišení, to je luxusní, to je úplně historická fotografie. Biskyt je nejvíc ksich, nochu. Biskyt je nejvíc ksich ťál, hoši, sledujte ho, to je drštička. Ten Trump mi to trošku kazí, nic proti panu Donaldovi, ale rád bych tady třeba ještě biskyta, víš co? To by bylo lepší. A co tady drží za hůlku, ty vole? Alohomora, a jo, to je nějaký vál. Fanoušci Fetyho, co čekají na jiný vesmír. Jo no, to sorry no, je to se mnou těžký někdy, jo. No. Chudáci, ty vole. A do prdele, co to kurva. Jdíte do prdele, hoši. Náš Fety nemá být v jídle. Ale tohle bude sakra dobrý, jo. Jo, kurva, to mělo pokračovat. Jo, dělej tu, někdo mi to stopl. Oh, to dál nevalí už. Oh, šanci. Hoši, řekněte mi, kdo si dal tuhle práci si tohle udělat na hajzlu? Já normálně věřím, že existují lidi, kteří fakt sedí 30 hodin na hajzlu a hrajou, a když potřebují, tak si ukáknou a odčuraj. To je jenom moje šílenost. To je jenom moje šílenství, čekaj, jak to má vychytaný úplně. Co Gamesy, Runescape, a jsem nikdy nehrál, ale vím, že to je asi nerd game, jako. Drž se, už jac nemůže, chudák, ty vole, ochu, to, ty vole, jako hoši, chcete být silný v životě, jak tato podprsenka. Když nebudete vědět už, jak dál a budete si myslet, že vám síly nestačí, vzpomeňte si na tuto legendární, všemocnou, velmi svalnatou podprsenku. Ta jako, ta ví, jak využít svůj potenciál. Koupil jsem dvou knížku a kresil si kousek sobalu. Ty vole, super Tomáš, kámo. Děkuji ti moc za podporu, za koupi komiksu a dobře jsi tomu zandal, hochu. Hodně dobře, hodně dobře. Vám, že jsi to nevytiskl, ty vole. To víš jak... Tak tohle by se vlastně chtěl zabít. To je magor. To nedělej, to tě liskne po jahodě. Škrt, ten moje, na to si dávej bacha, ne? A jo, fakt že jo. Hoši, když se zadíváte,
Hoši, když se zadíváte, já jsem furt hledal, co tam je, že tam je ta optická iluze, ty vole, ty šedý tečky. Jakože v těch mezírkách prostě bliká, teda černý, šedý prostě tečky, šedá tečka, bliká mezi těma tlačítkama, hochu. Hochu, mám z toho aluze, jo, fakt dělal jsem si říkal, co to je za valbu. Co to je do prdele za dveře? Co to je za dveře, jako co jsem špagetka, nebo co? To ani nejsou dveře, hoši, to je nějakej vál, hochu. Sleduj to. To je nějaká, jakože, nevím, něco to je, ale tam rozhodně se nemůže chodit, to mi neříkej. Tam bych nevlezl ani po boku, ty vole. Tak jo, kudibáci, díky moc, že jste koukli na tohle video, nezapomeňte se, vole, nahlásit, vole, odběr u nás na Fety Pillow Redditu, sledujte mě na sociálních sítích, faděte v hokeji, vole, i když jste tlustý, protože to aspoň musíte, i když jste tlustý, no vás hokej nezajímá, myslím si, že jako mistrovství trošku Čechům zatleskat musíte, budu se na vás těšit do dalšího videa, ať se vám daří, přeju hlavně zdravíčko, lásku, mír v duši a uvidíme se zase u dalšího videa, hochu. We all addicted to something that takes the pain away. Cause every lesson can't be solved with a simple prayer. And business single mothers working every night and day. So kids influenced from environments in which they play. Then add in the environment in which they stay. Ain't safe for them to go outside because of bullet strays. Or drugs and thugs took over parks because they getting paid. Faced with immeasurable odds, now what you gotta say? He changed real quick, focus up and get the dollar.